Takže dobrý den, holky, tady zase Pepe Krampik a budem to dávat na Facebook, ale teď nově se rozjíždíme na YouTube. A nevykoupal se. Teď bude tam, kde jsem se včera vykecal. Je! Já jsem zase požralý, no! Ty vole, zase do toho chcou. Tak tohle se mi povedlo na jedničku. No jo, já jsem zase ožralý, zase do té škarpy, zase do toho křok. Po dlouhých nocích a po dlouhých dnech jsem si sestavil novej bajk. Já věřím, že poletí. Tak a teď bude od toho malýho Jardy konipáska Minecraft song. Pardon, já se omlouvám, oni na nás trošku zařvali sousedí. Pardon. Hej Pepiku, ty jsi to sněd? A co ty jsi to vypliv? A co teda? Jsem to spolknul. Papa.
Potom když tak dáme žváro. No to asi těžko. Já nehulím, takže asi těžko. A tak to promiňte. What you say? That you only meant well, well. Tohle to motorka je nějaká sila. Tak bohužel, Pepa se nám někde ztratil. Takže, hej, hej, hoši, tam není to. Tam něco je. To po mně šlo. Hede, musím jí dodělat. Meniam. To bude pomůcha!